Takže čau lidi.
No čau lidi, já vás vítám u dnešního streamu. Dneska to bude z GTA Online. Díky, že jste přišli. Jsem rád, že jste přišli a můžeme jít na to. Počkejte jenom chviličku. Ukážu vám obrázek. Tak. Vidíte mě tady? Ahoj. Tak. No tak, to je trošku zalegované, co mám, tam to spravím dneska okamžitě. Ne, to se teď jsem vyhrál. Jsem se rozhlasil. Trošku mě lagovat. Jsem na to lagovat asi. To nic nedělám. Ale můžeme jít na to. Pardon. Tak, já tady mám ještě asi jasno hlušný GTAčko. Tady jdeme dát, jdeme kurva. Jestli jste neviděli teďka, tak si to přetočte. Přetočte si to na začátek. Mě tady půjď něco nezývá. Tady to musím se neskladnout. To vidět totiž nemusíte. Ono to trošku babuje, takže to chvilku bude trvat. Či to nebude jak funguje, počkejte. Dobrý, funguje to dobře. Thank you.
Já se musím zamaskovat. Tak nemusím. Ahoj Storma, ahoj. Jsem rád, že jsi přišel. To je právě tak super. Pokud byste vám tohle, tenhle stream nebyl, nezapomeňte dát odběr a like. Byl bych moc rád. Já vím, Stormane, já vím, že jsem nejlepší. Storme, napiš nám, co bychom v dnešním díle asi tak měli dělat. Máme nakupovat, máme prodávat trávu, máme dělat business, a nebo dělat motokářský klub. No tak si vyber. Můžeme pokračovat. A píšte mi, co bych vám měli dělat, počkejte. Počkejte chvilku, vám to musím dneska zamaskovat. I heard you were a savvy investor, shall we say? Yes, I like that, a savvy investor. I'm not such a savvy investor. I was gonna open up a chain of venues, only that's all gone to shit, again. But head over to foreclosures.macebank.com and buy one out of foreclosure. I can open you the best nightclub in the whole state, any of them, seriously.
end, so you don't think I don't understand where there's nightclubs. Co? Počkejte chvíličku. Chviličku, ještě chvilinku. Můžeme pokračovat. Mám to odhalím. Kakao. Dostal. Co udělám? Mám to pořád tam dostupně. Zdravíme toho, který teďka přišel. No ahoj Kubo, ahoj Kubo. No, tak ty jsi přišel. To je super. To je super, že přišel. Kubo. Kubo, napiš nám, co bychom měli ve streamu dělat. Měli bychom prodávat trávu, dělat biznis, anebo jít na motorkářský klub. No tak mi řekni. Další věc. Tak Kubo, říkej. Já čekám. A Kubo, mám si vzít toto. A Kubo, mám si vzít tato auto. Tato auto. Tato auto. Tamto auto. Tato auto. Nebo tamto auto. Je to na tobě. Kubo, píš. Dobře, Kubo, tak to bude červený sporták. Ale co máme dělat za misi, Kubo? Máme jít do biznesu.
máme jít do biznisu, máme jít na motorky, jo? Na motorky, anebo máme jít prodávat trávu. Potřebuji vědět. Zdravím, třetího tady to. Zdravím, moc zdravím. Dobře, Kubo, jdeme prodávat trávu. Tak, jak jsi říkal. Jdu na to. Jdu prodávat trávu. Už tam jedu. Kubo, už tam jedu. Jo? Píš to něco do chatu. Kdyby to tady nebylo tak nudný. Třeba ahoj, já nevím. Co máme dneska, po co to tady dělá? Už tam budeme. Ty ho, wow. 4 lidi, jo, na streamu, super. Já vás tady vítám. Všechny tady vítám. Doufám, že vy tady vydržíte. No. A byl bych rád, kdybyste dali odběr. A byl bych taky rád, kdybyste dnešní s tím sdíleli. Jo, a jestli chcete, tak ten text to přetočte za záznam, mě to ať nebude. Pište něco, ne? Kubo, píš něco. Kubo, koko, píš něco. Prčit. Jestli chcete, tak já pozvu někoho. Ale třeba příště pozvu někoho, půjdeme do online. Je to tak. Už tam budem. Tak jsme tady. Vítám vás, tady čtyři všechny vítám. Tak tři, no. Tak, tohle je moje travička, ještě tady nic není, protože jsem to ještě moc narozil. Vítám tady vás tady čtyři, já vás tady vítám všechny. Pište, pište, jestli vás teda bavíte, pište. Kuba vůbec nepíše, ale...
Já jsem se vrátil, no. Akorát jsem si změnil to out, akorát jsem si změnil outfit. A musel jsem. Ale vy jste mě odhalili. Ale outfit si slíknu až potom. Nebojte, já chvilku si zahraju s Bugsem, s Mentem a s Housem. Kubo, já jdu dneska dělat no, trávu, to jsem napsal, tak já jdu dělat tu trávu. Tady mám vzít nějaký van, tak tady vezmu nějaký van. Já jsem se vrátil, no. Neměl jsem co dělat, ale vlastně to začalo bavit. Počkejte chvilku. Nechci s tebou chodit, Jilkuško. Nechci. Já vím, že jsi moje panenka, ale nechci s tebou chodit. Jak vidíte, nejsem zadku. Jsem mě nikde jinde. Jsem mu nikdo jiný, jo? To vidíte za mnou. Zítra možná nebude ani webka, protože už tak se mi rozbila. Ta nová, kterou jsem koupila, je úplně na to. Kurně, já jsem se převrátil. A tak za půl hodiny, já nevím, to ukončím, já nevím. Tak napište mi, za jak dlouho to mám ukončit ten stream. Já to ukončil podle vás za hodinu. Já nevím, z jaký zůstka Androškova. Jakože vím, ale zapomněl jsem jít za tu dobu. Ale už jaký vidím, tak už vidím. Skalo to dáváme dobře. A tak, pozítří půjdeme to zase do LA. Už to dokončí, já už to chci koukat. Já bych to tady to rád skipnul, ale ne, skipoval bych to, protože já to dělám pro vás, protože to vidíte na poslední. Tak pokud se to teda viděla, to má to tu hru, tak to vidíte hodně. Tak to vidíte na poslední. Dobrý. No, na tohle se nebudu vyjadřovat. Nebudu se na to vyjadřovat. Tady je necháme makat. A co máme dělat teď? Hele, je mi 31. Mám své auto! Brkele.
Možná za chvilku, možná budu hrát i s gamem. Kilkuško, řekni nám všem, kolik ti je. Jo, mechaniku, zvládni mi to, za to tě platím. Tak ne, no, tak mi to mechanik nezvládne. Jo, a zase mi hackl ten hacker účet. Kilkušce, jde věc! Byla jsi už na jedna youtuberinku? You're through to your garage. You need me to bring you a ride? It's on the way. Hele, řekněte mi, mám dát nějaký adversary mod? Řekněte mi to. Řekněte mi to. Mám dát adversary mod nebo ne? Mám to se stantovat. Hej, tak já dám nějaký ten, že? Já dám... Adversary mod. Píšete mezi sebou. Tak bude bunka sešla, super. To co tady jen čtyři, to malý pět lidí, ne? Já to asi budu muset, já to za půl hodinu musím ukončit. Ale nebojte, zítra bude taky stream. Pošte něco. Tak nebude, no. Tak co se na mě připojit? Já nejsem Adam, já jsem Jirka Král. Si to s někým pleteš, ne? Ale budu streamovat možná někdy v Fortnite. Ale moc mi to nejde. Mně je 31, ti si to říkám. To říkám, Kuliško. To mně je 31, kurňa. Dobře, chápu, že už jste mi dali oddech.
Vyklil mi aj ten... Vyklil mi aj účet na, YouTube. Vyklil mi účet na YouTube a teď mám jedno, že já to nevím. Ale pořád mám svůj na té YouTube, protože mám teďka nebudu ukázat, protože mám tomu. Já mám tady. Já se jsem tady kámošem. To je šel na nákup. Jo, večer chodí na nákup, já radí, že mě dílím. Já to ještě na nákup. To je líbí. Já to mám. Já jsem se chůrně přeznal. To vezmi to. A jak okay, já vám ukážu, a jak vidíte, hackl mi zase ten účet, protože mám, co to mám internet. Mám tam, aspoň taky 50. Ale toho by spravili a měl jsem mám to krát. Ale zase mi to někdo hackl. A tím pádem tam mám zase hanta. A já tam nechci. Co je tohle? A jo. Ježišmarja, co to je? To neumím stantovat. Naskoukal na pár videí od asi víc krát. Já se tam jde. Tam je to. Koukejte, kam jsem se dostal. Co? Víte, kam jsem se dostal? To je hustý, kam jsem se to dostal? Ne. Chatu, napište, kdo hrajete GTAčko. Napište, chatu, kdo hraje GTAčko. Ježmarja, jdem. Ještě je tam tady ty píšete, co mi se psali, já už nic neděláte. Tak. Jo, kam chodíš do školy? Já už říkám, protože něco se to jedná. Já jsem právě u kámoši Kuby.
No to, že vás tam tolik bylo, protože to jen se by bylo pět lidí a možná restaurace. Asi musí tady spát, ne? Já to pokoupím. Je už je pan, já jsem to ještě tak nekáže v kusti. Takže tady spát jsem trénoval se v kusti. Takže to teďka stalo právě. Tak to zkusíme, ani nevím, co to je. Nikde jsem to neviděl, ale zkusím to. Pokud mě teda přijím, jo, přijme, dobrý. Tak teď můžeme to spustit. Pardon. Jsem crowd control. Zpátky. Přišel teďka kámoš. A dovolíme to, že jen to super. Kdyby už bych chtěl začít. Opět jsem si dovolil vypadat trávě tohle. Hele, Kubot, když se ptáš, tak asi tak ještě 20 minut. 20 minut ještě bude stream a potom to musíme vypnout. Protože kamoš potom ještě musí napočít, až to udělat ještě nějaký věci, tak... Už tam jedem.
Ale tam budu chtít na něco. Vlastně mě mám bude stream a potom skončí, bude něco. Ale zítra možná bude taky stream. Kdyby se to tam nedalo, to je. Pokud já nepůjdu do LA, ale to bude na škodice. Hele Kubo, jestli chceš dát, tak ze streamu můžeš. Mě to nic nedělá. Kubo, takže běž. Ale vy tři tady zůstaňte. Se nebudete psát, ale to nebude. Takový bylo. Tak vybírám. Tak ani. Takový.
tomu. To jsem já, který to odevírá. Tak to nejsem já. Mám tu lepku. Tak, 3, 2, 3. Tak. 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 Okay, utíkáme. To je spolu nějaký pokud. Make a play for the bike, so they're
bikes to get away from the cops and to get upstate. We left a dinghy at Raton Canyon. That's your exit plan. There's a route coming to your GPS now. It'll take you off-road, away from the cops, and towards our boat. Stay together or go a different way if you want, but this'll be the safest route. What is location? Over. This is Eagle 3. We don't see the suspect. Remember, the bikes have KERS. They store up energy to accelerate when you brake. Should help put some road between you and those red and blues. Right about now, the CEO of Pack Standard is calling the mayor. He's probably patched in the chair of the Union Depository, and they're all about to tear the ass out of the chief of police. Cops on the street will be highly motivated to bring you down. But you don't need to worry about that. Just get to Raton Canyon. I've got a plan. Now we got a motorcycle. Whoa. Ahoj. Prčík.